háček, protože jestli já teda, nebo by to nespadlo. No ty jsi naprosto geniální. Bude vypadat, že zachraňujeme člověka. Ale a jak teď teda? Teď jdeme. Ale teď víš co, mimo tadyhle můžeme vyndat z toho a posadit ho. No to jsem právě myslela. No, teď tadyhle se povolí křídlovka a vyndá se mu koster čtyřky. My jsme zkoušeli, jak je hodnej a podívejte se. No, ale jedem. A ten mladík ne, nějaký. Ten je jako já, bohebnej. No nevím, Jo? Jedem. Musím se někam nedolet. Já jsem zaslala jablko, že ne stropu. to nevadí. Ne. Ty jsou dokoupal. Nějak jako když je, když se ty jako... Jdeme na dělal 6 ještě není propojený. Tak 2. To jsou ty nejlepší záběry tohle. Pacient. Vy jste se na to vyfešákovala. Ne, já jdu do divadla večer pak. A jsme u pláže, Tak rozdělíme si stánky, jo? Takový bezprizorní, že? Zahájení té léčby potom máme přísná kritéria, kde se díváme na to, jestli je teda utlačena krveprba nebo není, a hlavně jestli má pacient obtíže nočního opocení, teplot nějak nevysvětlitelných nebo váhového úbytku. No a každý pacient s lymfocytární leukemie je také jiný. Já už jsem říkal, že je to onemocnění spíše staršího věku, jiných účinků a ten pacient, pokud má nějakým způsobem postižené jiné orgány, ledviny, játra, plice, tak by to léčbu mohlo více trpět.
Přeci jenom nějaká poslední otázka, našla by se? Tak jestli ne, tak já ještě jednou moc děkuji panu profesoru Tomáši Kozákovi a doufám, že se na vás můžeme třeba těšit při studiu na 3. lékařské fakultě. Děkuji. Pan profesor Vidinský je přednostou 3. interní kardiologické kliniky Fakultní nemocnice Královské Vinohrady, vede kardiocentrum, které v tomto roce slaví 20 let své existence a zároveň je proděkanem 3. lékařské fakulty. Nebudu o něm dlouze hovořit, ale přeci jen si neodpustím říci, že pan profesor je nejcitovanějším českým lékařem. Takže doufám, že tento krotitel infarktu vás dnes nalétí na krásné odpoledne, že se toho spoustu dozvíte a možná někteří z vás se pustíte do studia medicíny na 3. lékařské fakultě. Tak já panu profesorovi předávám slovo. Děkuji paní proděkance Novovské za hezké uvedení a děkuji vám, že jste přišli. Já jsem skutečně měl překvapen tím, kolik vás tady je. Já jsem se obával, že všude budou prázdný sál. Tak doufám, že vás nebudu moc nudit, takže pokud jsem se to připravil, tak abyste tomu snad rozuměli ti z vás, což je vás asi většina, kteří se medicínou nezabýváte. Dovolte mi, abych v úvodu tedy představil vlastně, co to je srdeční infarkt a co to je mozková mrtvice. To jsou dvě choroby, které, jak víte, mohou za většinu úmrtí v civilizovaných zemích. Mě ruka. To nenapínej to. No, dobrý.